v sítě jiného. Držte hudbu, vole, to se slavím asi. Čau! Najděte to dál, co můžeme smát. Chcel bych se to. Hej, ty koubi ho na držení sestřence. Na tu číslo mám, nebo na to už spí, hele. Tak to budí, ne. Dobrý den. Já jsem ze seznamky z časopisu Rytmus života. Ne, my jsme na vás dostali kontakt od jednoho kamaráda z Prahy a zrovna jsme dostali, že bychom vás tam zapsali, jestli teda hledáte přítele. Ne. Nehledáte? No to je jedno, my vás tam stejně pro jistotu napíšem. Ne, nepíšte. Já mám na zahradě velký klocky pod stromů. A to s těma byste se mohla nafotit do toho, to by po vás zatěli určitě všichni. Nemáte zájem, jo? Ani že byste prostě dostala zdarma kartáček Rytmus života. Ne. No, tak bohužel nic, tak mějte se krásně, no a nikdy nashledanou. Mějte se fanfársky. Naschledanou.